GTA 5 roleplay. Nie som na tom úplne najlepšie, som v nemocnici a ideme chat. Jirko, nazdar. Ty vole, to je nejaký znamení, keď mne práve přijelo prázdne křeslo, vole. Ja už chci na vozík. Jo, prosím. Čo sa stalo, chat? Jirko? Nazdar. Nazdar, Jirko. Ahoj, Big J. Ale prečo si nahý? Lebo mi roztrihali všetko oblečenie a doktor mi nedal. Vem si to, tady to máš. To je... Počkej, jak tady vydrž, jo? Daj mu Big J, rozbij to auto, rozkopu dvere, poskaž mu po streche. Bacha, nebij mě. Že sa pobijete navzor. Moja krásna, ty potrebuješ schudnúť, daj si volač. No jasné, kafičko, hneď zober, hej, peť. Dám ti všetko, aj tvoje kamoške. A to schová medzi polky. Urva, otoč ma k nej bližšie, počkaj. Čiča, ty to schováš. Ne, nechce. Sedej. Počkaj, je, počkaj, sedej. Neboj sa, neboj sa. Ďalej, okam. Počkaj, je, moje kšet, urva. No super, fakt super. A chápeš, posledné dva a mohli by sme ísť a byli sme v pohode. Klidu. Tak to bolo veľmi tesné. Ja som ti to říkal, ale. Kdyby si to... Dvě auta, policii, nebo to je jeden? Pojď, buď klid. No ty vole, viděl jsem v kině kámu krásný film jsem viděl, no. Extrém. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer. Dobrý večer, no takhle, já jsem na vycházce, tady kolega úplně ne, no. Já jsem na posázke. Vy tady někde bydlíte? Ne, tam jsme byli v baru. Jo. Byli jsme na jídle a tady mám zaparkovaný auto, tak si jdeme. No, že si tady prodávali drogy, neviděli jste něco podezřelého, třeba nějakého frajera v kapuci, nebo se šátkem, nebo tak. Ne, byl tady jeden namakaný týpek. No, to byl tady mají postilku, no. No, a ten šel jakoby směrem tam. Ale jinak vůči nevím. My jsme právě na čerstvém vzduchu, no. O, pohodě, majte se. Nashle. Majte se, pěkný večer. Čuvaj ma. Ja to musím selnúť. Kúkaj na nich, alebo ja neviem, proste niečo musíme spraviť, alebo to predám niekde pri šope, alebo nie, ale tam je zase ono. To bude pak podezrieť, že nás najdou pak po druhé pri šope. No. Ty kokos. No ja neviem, čo mám robiť. Týpek v kapuci, no. Týpek v kapuci. A aspoň viem, jak sa nemáme obliekať, žiadne kapucne. No, však čím mín chceš nápadnej, vole, pod svítem je nejmenší tvár, tak to proste funguje. No jasné, no jasné. Prečo nasledujú tí policajti? No, tam išlo veľké policajné auto. Jirko, to čo si vás spravil? Budeš mať dnes otvorené? Práve otevřené. No, super, ideme tam. Budeš mať otvorené. A ty máš otvorenú kapotu. Pekne. Ty kokosa, dosť! Ja to nemám. Nejde? Nejde? Počkej, ja zaparkuju a jdu. Jenom si odskočím. Pohodka, ona to reálne kúpi. Ona to reálne kúpi. Pohode. Easy. Easy chat, Rus. A víš, koľko som bol nedávno na vozíku kvôli motorce, ochu? No, ja som sa tak vysekal, že môžem byť rád, že nesom mŕtvy. Jak si ma tu nechal, keď si odskočil. No. Tak tu na schodoch sedela slečna. Tu bolo odparkované policajné auto. Ja som sa ňom došiel a kúpila obi dve. Ďaj si predal? No jasné, kápo, ja som to strelil všetko. Než vola. Tak ale nenecháme ma pred tým otvoreným priestorom. Dobrý ty debile, nechám dali. Nie, nie. Počkaj. Nie, Jirko, nerob. Dáš. No super. Jirko, mi sa zasekol vozík. Čin. Cože? No dobre, super. Budem ti volať z vody, hej, potom. Ale ne, nejaký úplne, nejaký p***y. Budeš kú, medvíci, p***y, ak chceš fight? Ohohoho! Bože, skurvený policajti! Teďka si nás prohledají, vole, jsme v prdeli, vole. Prečo? Nevím, bude to trvat dlouho prostě, vole. Si ukrad něco, vole, bude showy? Nic se neukrad. Ani to okýnko, vole. A zdravíčko, pane. A zdravím, pane Brigdě. Zdravím. Já jsem strašně omlouvám, já jsem no, idiot. Tak, souko. Počúvaj ma. Já mu to přejdu. Jsi frajer, fakt. Vole. Auto išlo po zadných? Tak čo ti dáva? Otras. Toto je otras. To je fakt otras. Toto stojí 45? To vy by ste nemali dať 45, aby som to kúpil. Toto by mala byť tá adresa, ktorú som mal v liste. Vyzerá to, že tu nikto nie je. Haló? Je tu niekto? Je nejaký dopis. Že seš super chlapek. Chlapek? Že seš super chlapík. Takže mi patrí celá farma aj s pozemkami? Čo je to dobre? Dobre zaarpené? Ja si myslím, že hej. OK. Máme zatiaľ iba dva traktory. Jeden starý, extrémne rozbitý a druhý normálny. A potom sú také ružové balíky a to sú akože polie. To chce mať ako zástierku pre nejaký nelegálny biznis. Ešte musím vymyslieť aký. Zamestnám ľudí. Na
Vím ti hneď, budeš ty primitivná hlava. Ty debile, co tady děláš? Tak ma nevidíš? Já jsem tě viděl, když jsi vytáhnul to auto. Pěkně budeš, pozri sa, celé auto si mi doje. Ale no. Já jsem se tě ani skoro nedal, co se stalo. Super, máš jediné šťastie, že jsem byl priputaný, budeš. Teraz som odložil barna v nemocnici. Počúvaj ma, budeš. Pomoc sa mluvám, jo? Chceš počít auto? Já nevím, dúfam, že toto bude No, ale čelné sklo si bude muset jít vyměnit. Já jsem prostě užil si člověk zvytáhl to auto a se nemohl zabrzdit. Zdravím, máte otvorené? Jo. Zdravíčko, žijí. Pan Bureš do mě napalil, no. Mám otázku, nebylo to s tím novým Mustangem? Ano, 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 ano. Zdravím, tu John Collins, vy máte záujem teda pracovat na té farmě, hej? No tak páni, čo? Hovorte, jak se máme? No, víte čo, já už jsem si, ak bys, no, asi mám dobré, aby. Ty buzíku úplšatej, vole, proč tam nemám to nic s tím rovnou, vole, tak. No, to je jednoduchý, protože jsi si nenechal udělat na zakázku, vole. Já na něj taky čekal týden, vole. U každé motorky chleba zadarmo? No, wow. Co jsi s tím udělal, ty vole? No, a už si to rozebila, hej? Ty piče, já se posedu, vole. Ty vole, já jsem to dal napít, vole. Jo, jo. To jsi to zavařil. Tak to si tomu dal ale jak napít, až moc, ne? Co na to můžu vysedat tady? Počkej. Kdo to je? Policajti. Jeho pana Lamara? Lamara... nie, prečo? On je tam nejaký problém právě s pánom Lamarom? Ne, on tam byl v bezedu, no. My jsme ho živovali a tvrdil, že je nějaký farmář, tak se právě... Aha, no, já jsem to len na vás zkušel, hej. On jel do kopce asi hondle, vypadl z traktoru. No. Zastavil to svodidle, aby nebyl na... Tak to je super, že tu zamestnám typka a za pol dňa mi stihne rozjebat traktor aj samého seba. Dobré, no. Pane policajti, no. To si myslím, že jo. Ty, já musíš pomalu, vole. No to som ani nešiel rýchlo, si v pohode? Dobrý, tak ja jdu dovnitř. To je raketa jak svinia vraj, mi Markus hovorí. Ja vím, proto ich chci, ne? Dielo, chlapče, z toho ti od***** finu, kámo. To sa aj nebudeme baviť. Amigo. Ale dobrý, vole, tak kdybyste chvíli vydrželi, nebyli jste nadržený, ty vole, jako suvy, ty vole, jak vydrží. Ale ja už ich chci mít. Vole, než vás tým zrámuješ. Poslouchej, pojďte se na co podívat, ty vole. Čo, on vystřelí jak raketa až do vesmíru, podle mě. Raketomet, ty gože. Víte, jaká je reálná spotřeba tyhle ty motorky? 100 litrů na 100 kilometrů. Až jí dáš napít, tak tady spadnou ty nosní pilíře. Já vám něco ukážu, ale smíte se smát. A je hotovo, vybavené. No počkej, ono poletí zpátky, on se rozrazí. To bude, ne? Prostavuje. Je po Markus. Podle mě preletí jak raketa, iba. Když jsem dával tu SPT, tak bude být. Kuku! Okej. Počúvaj ma, Markus. To prostě nejde, já to nemůžu rozjet, to nejde. Já ještě to rozjedu, už musím brzdit. Oni se chlapci normálně zlakli a ušli dnu, keď tě viděli, jak si ne, preletěl. Ne, prostě, víš co, vole, to prostě nejde. Já když to rozjedu, tak končím, já musím brzdit, proč to nejde. Ale já, vole, já udělám tady něco, co jsem ještě v životě neudělal. Že ti teďka, vole, za to, že mi dovážíš takhle dlouho ty mašiny, tak teď si tu mašinu můžeš ty zkusit. Soudal jsem s tou SPZ, jdi do SPZ. Můžeš si zkusit ten tu, co chci? Ne, nemůžeš, můžeš si zkusit tu, co jsem teďka prodal. Tady ty budeš to stejný, vole, dupej, nezdržuji. Jede to 250 mil za hodinu, ty vole, chápeš to, že to jede 250 mil za hodinu, neposer to, ty vole. Keď se na tom zabije, tak jsme v prd... Ty vole, dobré. Ty krám. No, vymalováno normálně. Nic, končím, vole, zavíráme krám, odcházíme do toho. Ne. Dobře, doví. Markus, pojď mi povedat, s kým čo mám podpísat, spísat smluvy a tak dále. No hele, chci, tady tu chci přímo. Tu nechceš, tu nechceš, vole. No tu chci. No nechceš. No tu chci. No nechceš. Jako jsou věci, které chceš a které nechceš, a tu zrovna chceš. A proč ne? No protože ty vole, chápeš to, ty vole, tak já nevím, tak teď to přišlo, tak ještě nemám ani smlouvy zanesený v počítači, nemám to ani vystavený, nic, ty vole, nic. Já to nepotřebuji vystavovat, mě stačí, že to vidím tady, tak mi zajímají 80 a odejď, vole. Řekl jsi 60 za kus, tak já si vezmu dvě. No nemůžeš si, já ti nemůžu prodat dvě. Jak to, že ne? Dobře, já potřebuji s jednou mašinou ještě udělat nějakou reklamu, ty vole, nebo něco takového. Tak si tak si vemtáme ty mýho, ten chce tu třetí. Ale prosím tě, to, že máš takhle hezkou prdel, ty vole, tak by si mohla pochopit, že tohle ta mašina je přesně to, co potřebuješ do terénu. No mě to tam prdel skoro totiž nevejde, že jo? Tak to bys měla zubnout, ty vole. No, tak... Katemku nemám, prodávám. Nic jiného nemáte, jo? Až to někam pošleš, vole, vymláčíš se jako idiot. První, co bude vás hledat vrtulník ze zhora, uvidí tu motorku, která má na sobě fosforový znaky. Která motorka to je? No tak to je ta motorka, která stojí před tebou teďka právě. Lamar? Čau. Můžeš mi vysvětlit, proč
pracuješ na farmě, když sem dojdeš s Rolls Royceom? Že ho mám požičaný. Od koho? Od Jasona. To je Jason. O, můj kamoš. Tak povedz, že už je moje to auto. Markus, máme nový Chrysler, teda oni. Yes. Chevrolet, či čo to je? Hej, ty plešatá bestie, ty vole, ty jsi sympatiák, můžu se s tím sledovat. Nazdar. Čau, dovolíš mi to? Čo, na tomto? No hej. A vidíš to? No nevím, ale... Tu, tu je šéfik, toho co spíčuje. Odpoj vlečku, odpoj... Počkaj, odpoj vlečku! Počkaj, ale ne, mám tam hůku. Odpoj vlečku, Markus! Jste fakt teplouší, ty vole. Čo, Digčia z toho vyplo. Co děláš, ty idioté?